Právě se nacházíme v brněnském klubu Fléda, kde již za chvíli vypukne koncert Tomáše Kluse. Jedná se již o druhý brněnský koncert v rámci jeho jarního turné Přejuti. Kromě již známých hitů uslyšíme i písničky z jeho nového alba A nad život není. Tome, jak bys charakterizoval své nové album A nad život není? No, myslím si, že je to nejimpulzivnější věc, kterou jsem kdy udělal, protože ze mě vlastně vypadla během několika dní. A to, jak vlastně bude ještě vypadat, úplně nevím, protože teprve zítra odjíždíme natáčet. A kolik písní z toho nového alba dneska uslyšíme? Tři a ono jich je tam 11, takže vlastně uslyšíme čtvrtinu celé desky. Na Flédě nejste s kapelou poprvé, jak se vám tady hraje? Já to tady mám rád moc. Nejenom ten prostor, je to tady zažité a jsou tady dobří duši a zároveň jsou tady super lidi, že je tady pohodička a i v momentě, kdy třeba něco úplně neklape z technického hlediska, tak to zas tak nevadí, protože to technické hledisko je vždycky až druhořadý. A tak. Připadá ti, že se liší publikum v jednotlivých městech České republiky? Vnímáš nějaké rozdíly? Ne, já jsem přestal vnímat rozdíly úplně, jakýkoliv mezi lidma, protože mi to přijde vlastně spíš legrační. Jakékoliv dělení na to, že někdo je z nějakého města, než kvůli z nějaké země nebo z nějakého kontinentu, že má někdo nějakou barvu, je to úplně fuk. A tohleto rozlišování mi přijde, že to je jeden z důsledků toho, že se máme teďkom tak, jak se máme a že se řítíme tam, kam se řítíme. Pokud se nemýlím, tak se s Jirkou Kučerovským seznámil Kosek od Brna v nahrávacím studiu. Navštívil jsi někdy koncert jeho kapely Anime? Navštívil. Já jsem dokonce fanouškem kapely Anime. Takže se ti líbí jeho tvorba? Líbí. A nejenom Anime. Mně se líbí i jeho úplně solový projekt Pylon. Je to bezvadný. Proběhl už dnes nějaký předkoncertový rituál. Já jsem slyšela, že máte vždycky období nějakého rituálu, třeba že si zpíváte písničku Imagine před koncertem nebo cvičíte jogu. Plánujete dneska něco? No já to dělám vlastně furt stejně. Já nejdřív obcházím celý prostor s bílou šalvějí a tak nějak se jako napojuju na ten prostor a na ducha toho místa. A potom s nima tak jako rozmlouvám, jo? A potom pouštím... S tím prostorem? No, ono je to důležitý, my to podceňujeme kolikrát hrozně, ale ten prostor hraje velice, to je důležitá součást celého koncertu. No a potom pouštím Lennona, protože ho miluju. Pak cvičím, jo, a pak sedím před lidma, když mě nevidějí a provozuju takovej rituál havajské metody Ho'oponopono. Jak to vypadá? No pořád dokola opakujete takovou formulku lásky. Takže miluju lidi, ještě předtím, než se s nima vůbec pozdravím. Ty jsi celkově specifický svým pozitivním životním stylem, životní filozofii, že každý může být šťastný, když se odprostí od svého ega, je v jednotě vesmíru a ze zemi. Přišel jsi na tuhle životní filozofii, když se ti splnily tvoje sny? Nebo jsi se zajímal vždycky o duchovno? No já mám pocit, že ono to duchovno se o nás furt zajímá a my musíme dát jenom prostor, abychom sami sebe jako obohatili, protože my sami jsme strojvůdci svého života a sami sebe buď to můžeme obohacovat anebo ochuzovat o věci, které jsou okolo nás. Bohužel jako naše myšlení je zatím nastavené na to, že spíš se snaží vnímat ty negativní věci, ať už v tom smyslu, že se jima zabývá, že je chce jako vyřešit, ale furt se zabývá tím jako tou temnotou. A já jsem se rozhodl, že k tomu chci přistupovat z druhé strany, že nechci jít z temnoty do světla, ale ze světla prozařovat tu temnotu. A je to příjemnější, protože člověk má daleko víc jako energie a daleko příjemněji mu ty věci přicházejí do života, protože na ně líp vidí. A přišel jsi na to právě až když přišla ta sláva, nebo už dřív, když jsi začínal? Já myslím, že v tom ta sláva, ta popularita, takový to jako ta bublina, která vlastně neexistuje, tam hraje důležitou roli, že jsem ji přijal do svého života jako lekci, protože díky ní můžu potkávat velkou spoustu lidí a díky ní vidím daleko důrazněji to, že hrajeme.
že zaujímáme role, které nám kolikrát nejsou vlastní, a tím, že člověk dochází ke střetu s tou bublinou, kterou já okolo sebe jako táhnu, tak se obnažuje daleko snadněji, se prokouknutelnější. A v momentě, kdy se potom já dívám na lidi jako sám na sebe, tak mě to vzdělává obrovsky, každé setkání s každým člověkem. A dá se říct, že to je tak trochu obrana proti tlaku té společnosti, proti té slávě? Já nemám potřebu se něčemu bránit, zároveň nemám potřebu na nic útočit. Spíš jenom konstatuju ty věci tak, jak jsou, ať už jsou pozitivní nebo negativní. Každou zimu jezdíš odpočívat do exotických zemí se svou rodinou. Jak vypadá tvůj den, tvůj denní režim, když úplně vypneš? No, po každý vlastně jako jinak. Buď to je to den ryze sportovní, že se snažím jako cvičit a pak je třeba na surfa nebo naopak. A pak se tak nějak jako pohybovat zdravě. A druhý den to vyrovnám tím, že si dám hned po ránu cigárko a kafe. A tak si žiju v tom yingu a yangu jako, a myslím si, že mě to jako hodně vyhovuje, že už nemám tu tendenci stávat se tím jako čistým člověkem, protože to je jako jenom další extrém, kterému se člověk musí vystavit jako. Myslím si, že najít to vyrovnání, tu rovnováhu v sobě samém, tom, že já mám rád užívat si některých slastí, které se někomu můžou zdát, že jsou že nejsou kompatibilní se zdravým životním stylem, tak si to nemyslím, protože člověk by se neměl vymezovat ničemu, protože ty věci tady jsou z nějakého důvodu a jsou tady a to je dobře, protože cokoliv tady je, tak je správné a dobré. Jde jenom o to nenechat se ničím ovládnout. Ty jsi právě v Dominikánské republice vymyslel většinu částí toho alba nového. Zpíváte si i s Tamarou, neplánujete spolu nahrát duet právě na tuhle desku? No, já jsem to tam celé napsal vlastně, celé to vzniklo tam, kromě jedné písničky, ale a s Tamčou Tamča tam i naspívala jednu písničku se mnou, ale uvidíme, jestli to bude na desku, to je otázka toho, že zítra tam odjedem a vymyslíme, jak to bude, to ještě nevím. To se zvrátil z Dominikánské republiky, tak v hodně rozhovorech zaznělo, že bys rád procestoval Českou republiku s obytným vozem. Nevnímáš v tomhle svoji slávu trochu jako handicap, protože když přijdeš do nějakého města v České republice, tak je docela určité, že na tebe budou čekat lidi s autogramama, s foťákem. No, ono je to součástí lekce, jako jo, já to neberu jako daň už vlastně, ono to není daň z popularity, je jenom takové alibi pro člověka, který je slavný a může se stavět do role toho trpitele. A ne jako co, já to dělám rád, já se rád potkávám s lidma a to nejmenší, co pro ně můžu udělat, je to, že se jim podepíšu, že jo. Možná i víc můžeš poznávat, když tě víc lidí osloví. Já teďka úplně odbočím, co bys vzkázal Tomášovi Klusovi v roce 2007 na Zlín Czech Talent? To je hezký. Nic nedělej, jenom buď.